U úloh, kde máme napsáno v závislosti na veličině x vyjádřete, se častokrát stává to, že žáci přesně nevědí, co se po nich chce. Oni tyhle úlohy vlastně patří mezi ty jednodušší. Žáci to ale častokrát vidí jako složitější, protože nechápou, co se přesně po nich chce. Tady jde skutečně v té 6.1 a v 6.2 jde jenom o ten zápis toho, co nám ta otázka říká. My máme ve firmě 200 osob, někteří pracovali z domova, na pracovišti byla 1/3 žen, 2/5 mužů, všichni ostatní pracovali z domova. Počet všech žen zaměstnaných ve firmě je x. V závislosti na veličině x vyjádřete počet žen, které byly včera na pracovišti. Nejen pro tyhle úlohy, ale i pro jiné úlohy se vyplatí vědět, že když v matematice máme řečeno, že z něčeho, tak to odpovídá násobení. Když bych hledal nějakou část z něčeho, tak dělám násobení. No a to my uděláme i tady. My víme, že tam byla 1/3 ze všech žen, no a všechny ženy jsou označený x. A tohle je všechno, co se po nás chce. My to ještě teda musíme hodit do základního tvaru. Můžeme si to představit jako 1/3 krát x1 a to se rovná x3. A máme hotovo. Nic náročnějšího na tom skutečně není. 6.2. V závislosti na veličině x vyjádřete počet mužů, kteří byli včera na pracovišti. Tak, tady je pro nás potřeba si nejdřív vyjádřit, kolik je těch mužů. My počítáme s tím, že tam pracují jenom ženy a muži, tím pádem, když máme žen počet x, tak těch mužů bude celkový počet zaměstnanců minus ten počet žen. Když by bylo žen 70, mužů bude 130, 200 minus 70, když těch žen bude 150, bude to 200 minus 150, mužů zůstane těch 50. Takže si tohle můžeme označit, jako že jsou to muži. No a co oni po nás chtějí? Kolik bylo včera na pracovišti mužů? Byly tam 2/5 ze všech těch mužů, tím pádem zase jenom dělám 2/5 z všech těch mužů. Tohle rozpočítáme, takže tady budeme mít 2x200 lomeno 5, to je tady to první násobení, minus 2x lomeno 5, to je tady druhý násobení. Tady budeme mít 400 lomeno 5, tak to nám bude vycházet kolik? 80. Doufám, že to říkám správně. Jo, mělo by to být správně. Minus 2x lomeno 5, s tím už moc neuděláme. Ještě bychom teoreticky to mohli dát na společný jmenovatel, ale myším, jestli tohle je potřeba. Ale můžeme z toho udělat společný jmenovatel, což bude 5, takže krát 5, 400 minus 2x lomeno 5. Když ano, možná pro nás tenhle ten zápis pro nás bude asi příjemnější, takže bychom to nechali v tomhle zápisu. Jakoby jakýkoliv z těch zápisů, i tenhle by se mohl brát jako správnej, tenhle je taky správnej a i tenhle ten zápis je vlastně správnej, takže ono je to snad v celku jedno, který z těchto zápisů tam napíšete. Třetí úloha, nebo respektive třetí podúloha v těchto úlohách bývá těžší, tam musíme vytvořit nějakou rovnici. Takže včera bylo na pracovišti celkem 70 osob zaměstnaných ve firmě. Vypočtěte, kolik žen firma zaměstnává. Tak, my můžeme napsat, že dohromady vlastně to, co počítáme, je, kolik žen plus kolik mužů bylo včera na pracovišti. Víme, že dohromady ženy na pracovišti plus muži na pracovišti nám dají 70. No my víme, kolik žen bylo na pracovišti, to jsme vyjádřili tady v té první úloze, takže těch bylo x3. My víme i kolik mužů bylo na tom pracovišti, to bylo, co tam asi dosadíme tohle 80 minus 2x5. Pro nás bude nejpříjemnější. 2x5 a dohromady tohle číslo musí dát 70, protože jsou to ty ženy plus ty muži, co byli na tom pracovišti. A dohromady je to 70 osob. Kolik žen firma zaměstnává? No to je přesně to x, co nám vyjde. To nám to taky říká v zadání, že počet žen zaměstnaných ve firmě je x, takže nám stačí jenom dopočítat tu rovnici. Přednásobím to 15, protože společný jmenovatel, takže 5x plus
1200 minus 6x se rovná 15 krát 70, to bude 1050. Vím, že tady jsem neudělal chybu, ale snad ne. Tak, dáme si čísla doprava, x necháme vlevo, takže 5x minus 6x se rovná 1050 minus 1200. Minus x je minus 150, přenásobíme minus jedničkou, takže x se rovná 150. Tím pádem můžeme říct, že zaměstnaných žen ve firmě je 150.